Dobrý večer. Tak já jsem tady připravil pár věcí. To je jedna ze starších věcí z roku 2001, kdy jsem použil vlastně sochy minimalistů, jako byl to Sol Levitt a Robert Smithson, a vlastně jsem si uvědomil, že v tom uměleckém prostředí to funguje, jakoby, že vlastně vždycky to ty lidi čtou jakoby ten artefakt, ale přesunul jsem to prostě do jiné jako subkultury, což byli jako skejťáci, a ty to vlastně použili jako překážku, pokud ty jezdili. Na francouzském institutu v roce 2001 jsem udělal vlastně, jsem si uvědomil, že recept je návod k nějakému jakoby výsledku, který by měl být po každý stejný, ale vlastně lidi si v tom vytváří nějaký individuální jakoby přístupy, takže vlastně jsem na té vernisáži rozdal ty suroviny, každý to upek nakonec jinak. To byla akce, kdy jsme vlastně komentovali pokrytecký vztahy na umělecké scéně, takže jsme tam napsali vždycky jméno nějakého umělce a potom jsme se ale podepsali, že to nebyl žádný anonymní vzkaz, nebyl tam použitý žádný vulgarismus, tady jsem já, Ondřej Brody, můj jakoby spolupracovník uprostřed Vladimírské playeří komanda tam v rohu. To bylo v galerii AM180. V galerii Escort v Brně, která už zanikla, kterou vedla Jana Kalinová, jsem vlastně nechal rozstříhat svý obrazy a lidi si tam z toho mohli vlastně ušít bundu na místě a odejít ní, protože ta výstava byla během léta, já jsem si říkal, že tam prostě nikdo nepřijde, a Jana mi uklidňovala, že tam chodí pořád stejná parta lidí, kteří se potom setkají vždycky v kavárně Alfa, tak jsem si říkal, že bylo dobrý, kdyby tam v té Alfě se jednou potkali v té mý bundě. Takže jsem se podepisoval z Nuselského mostu na plátno, který byl 50 na 50 cm, tam je převýšení 54 metrů, pardon. A vlastně byla to taková akce na Markétu Vaňkou, která vlastně v roce 1996 udělala takový jako maximální expresivní obrazy, že házela pytlíky s barvou na plátna, který byl pod mostem. Tohle je taková jakoby nekončící instalace padajících papírů, která byla v galerii, která vlastně se jmenovala, to mi vypadlo už, ale bylo to jakoby v bývalých kancelářských prostorech, že se tam vlastně na té neviditelné dlasce zavěsil papíry, které byly jakoby zachycený v nějakém jako momentu. To jsou vlastně mý obrazy, které se věnují od roku 2004, a vlastně se to nazve nový dripping. Ty vlastně struktury jsou vytvořené pomocí kapek, který spouštím vždycky z hrany obrazu, a jde tam o nějaké jakoby vytváření nějaké jakoby přesnosti, která samozřejmě u té kapky není možná, ale vlastně se snažím vytvořit nějaký protipol toho, jak jako konvenčně společnosti vznikla vnímat kapku. Tohle je zase spolupráce s Markétou Otovou, a já jsem vlastně přefecoval jí jako ty známé fotky, které jsou prostě černobílý, mají určitou jako ženskou lyriku a má jako atmosféru tajemnou. Já jsem vlastně použil stejný foťáky, chodil jsem na stejné místa, použil jsem stejné objektivy, nazvětšoval mi to stejný prostě studio, akorát jsem tam doplnil tu barvu, taková jakoby nějaká investigativní mužská záležitost. Toto jsou vlastně něco mezi obrazem a už objektem, že vlastně vylívám formát naplého plátna betonem, vlastně vznikne tam ten třetí rozměr, že to není jenom jakoby délka a šířka, je tam ještě hloubka a navíc ta váha, že ten obraz má třeba 70 kg. Ale tím vždycky se vlastně prezentuje jenom tím, ten pohledový beton je vlastně ukrytý, prezentuje se tím plátnem. Tohle je vlastně moje diplomová práce, kde jsem používal zase ten dripping, ale vytvářel jsem z toho takový objekty. Je to vlastně dřevěný rám obeknutý plátnem a po něm jsou puštěny ty barevné kapky. Je to vlastně nějaká interpretace na obraz, ale ten obraz už to vlastně není. To je v roce 2008 na finále chalupeckého ceny v Brně v Domě Pánskou štátu, kde jsem vlastně vytvořil jako velký oblouk. Je to opravdu z dřevěných desek, že to mělo asi 2 tuny, je to prostě 6 metrů na dílku, asi 3,5 metru na výšku, a já jsem se snažil pomocí těch kapek vymazat stíny. Vlastně ta složitá geometrická struktura vytvářela stíny, toto je projekt, kdy jsem vlastně tu gravitaci, která je u mě jako zásadní u těch obrazů, se snažil vymazat, takže v letadle jsem lítal a tam vždycky na nějakou dobu nastane stav bez tíže. Takže ty kapky vlastně se pohybovaly volně v prostoru a nějakým způsobem jsme se na to snažili reagovat. Výsledkem je obraz, ale je tam důležitý ten proces. Vlastně ta procesovnost je v mé práci důležitá. Tady to je v galerii Václava Škály, kde jsem se snažil vytvořit nějaký objekt, který reaguje na ten prostor, což je teda tohle. Je to jako bílej objekt, který ale generuje růžový stín. Ten stín je tam určený pomocí těch zase jakoby růžových kapek, ale člověk vlastně se k tomu nikdy nedostane, tak jak je to tady znázorněno na té fotce, ale vlastně ten velký objem, to je vlastně jako 3 na 2 metry to sála. Tady naopak jsem vlastně už nechal obraz zmizet, že vlastně ten obraz má stejnou podobu toho, co je použitý na té stěně. Tohle je v galerii hlavního města Prahy, v galerii u Prstenu, je to vlastně ve sbírce po sametu. A je to důležité, že to je ještě v nějaký jakoby konfrontaci s Krištofem Kinterou, který tam má takovou stříkající červenou barvu ze stěny. No, tohoto jsou zase velký
já jsem pracoval už jenom 1 rok jenom na papírech a snažil jsem se dělat buď malý A4, anebo velký jakoby plachty. Ta největší kresba má 39 metrů čtverečních a vznikla pomocí vlastně pohybu balónků a fix naplněných lidovou barvou v krajině. To vlastně nějaká transformace krajiny a jakoby návaznost. No, tohle je v roce 2000, nevím, asi 8 nebo 9, to je transformace světla, původní gotická místnost v domě u Kamenného zvonu na Staroměstském náměstí. Mě zaujalo, že tam není žádný přirozený denní světlo, takže jsem na tu budovu nechal umístit dočasně solární panely. V té době ještě nebyl tak jakoby, bohužel jakoby nebyla to běžná věc, no a ve mně se to vlastně rozsvítilo. Tohle je v salonu Daguerre v Brně, jsem vlastně udělal takovou instalaci, kde jsem pustil kapku kolem globusu. Vytvořil jsem takový hod planetě, která vytváří gravitaci. Vlastně ta kapka obkroužila rovník a v těch místnostech vlastně bylo ukázaný nápis protipóly. A vlastně v té vertikální části to udělal linku, ta kapka, a v té horizontální skvrnu. Podobná věc jako ta moje diplomová práce, jako že teď jsou to vlastně kruhy a pracoval jsem tam s ostředivou do středivou síru, pomocí který jsem se vlastně zase snažil manipulovat s tou gravitací, která je jinak u mě jako zásadní v té práci. Co tam je, jestli tam ještě něco je nebo ne. Jo, a potom nebo tam vlastně u některých těch mých obrazů už vlastně to plátno úplně chybí a používám na to, jako to jsou jenom lepenky, které většinou papírový, teda tady jsou barevný a většina umělců to třeba používá na to vykrytí právě těch jakoby ploch, který potom strhnou a vlastně jsem tady chtěl nabídnout ten odpad, že většinou ta lepenka je potom zahozená a já vlastně jsem tady zahodil to plátno a použil jsem tam jenom tu papírovou lepenku. Nebo potom jsou vlastně, tady to jsou vlastně gravitační překážky, že jsem si potom umisťoval na povrch toho plátna opravdu třídimenzionální objekty a ty narušovaly nějaký přesný řazení těch obrazů, že vlastně vždycky spustili, potom se sbíraly ty kapky tady z té části a pustili tu jednu dolů, ale vlastně ta jediná narušila ten přesný řád toho. Děkuji.